Světově proslulá thajská kuchyně se už dostala do střední Evropy a ani naše hlavní město v tomto ohledu nezaostává. Těch pravých thajských restaurací je v Praze jen 10, ale počet lidí, kteří si thajské pochoutky oblíbili, stále stoupá. Musí být food kulák krylikem, jo, nebo pečený kakana sejlim, jo, aspoň něco jiného, novýho pro vás. Nejvíce navštěvovaná a mezi Pražany velmi oblíbená je restaurace Yam Yam, kterou najdeme na Vyšehradě a je vyhlášená hlavně díky nejpálivější polévce v Praze. Tuhle ďábelskou polévku sem přišlo ochutnat už několik stovek milovníků ostrého jídla. 10% lidí to chtějí vyzkoušet, protože to znají třeba různě jako od známých a jako z reklam, kdy vlastně hodně to dáváme na Facebook a tohle. Každopádně se najde i hrstka lidí, kteří prostě mají rádi pálivý jídlo a dávají si z toho helmenu jak polívku, tak ten hlavní chod to curry, pak si ještě odvesou domů oříšky. Chili papričky, ze kterých se polévka připravuje, byly až do roku 2007 považovány za nejpálivější na světě. Proto není divu, že se hosté občas z restaurace přemístují rovnou do nemocnice. Nestalo se to poprvé, že bychom volali záchranku. Jakoby, když jsem u toho byla já, tak 4x minimálně. Třeba si lehnou, potřebuji ležet chvíli, aby to nějak rozdejchali. No, někdo říká, že třeba přestane slyšet na levý ucho nebo na pravý ucho, podle toho, kde kouše to maso na ty papričky. Polévku jsem měl v plánu ochutnat, ale tahle informace mi odvahu nepřidala. Chtěl jsem být připravený na všechno a proto jsem si neodpustil sledovat šéfkuchaře, který mi měl připravit jedinečný zážitek. Na hel polévku potřebujeme všechny tyto ingredience. Nejdřív přidáme vodu, kterou necháme projít varem. Pak přidáme galangal, což je thajský zázvor, a citronovou trávu. Tyto ingredience polévku provoní, pořádně zamícháme a poté, co nám polévka projde po druhé varem, přidáme tomjam pastu, chili pastu, cukr a sůl. Když začne polévka vonět, přidáme ještě thajské chili papričky. Rybí omáčku a sušené chili papričky. Jakmile se chutě propojí, přidáme kuřecí maso, žampiony a pórek. Na závěr polévku dochutíme šťávou z limetky. Pokud se rozhodnete ochutnat nejpálivější polévku v Praze, myslete na to, že nic se nesmí přehánět, což v případě chili papriček platí dvojnásob. Chili je to zdravý, jo, a když to umím používat, nebo akolán. Nesmí to moc přehánět, nesmí jako úplně hodně. To je jako, to taky může zabít. Tak máme tady nejpálivější polévku v Praze s názvem Dangerous. Já jsem milovníkem spíše českého jídla, ale rozhodl jsem se, že to zkusím, takže jdu na to. Voní hezky. Chuť je dobrá. Ale hrozně pálí. Tak teď si dám soustíčko trošičku s těma papričkama, aby to... Ježišmarja. No tak to ne. No tak já končím. To už asi nebude, to už asi ale půjde, přátelé. Nikdy v životě mi víc nechutnalo mlíko. No tak papričky udělali své. Zlatá svíčková. To je jiná bašta.
Zajímalo mě, jestli i pro mé vrstevníky bude ochutnání nejpálivější polévky v Praze zážitkem na celý den. A tak jsem vyrazil do budovy Vyšší odborné školy publicistiky udělat malý pokus. No, vypadá to vydatně. Máme tady nějaký papričky, cibulka, kuřecí masíčko, tak pěkně ode dna, ode dna. Já se tady dám prostě znovu masíčko. Strašně, strašně se toho bojím. Jestli mi to nevejde na tu lžíci, tak dobrou chuť. Se mi mluví trošku, to k tomu patří. Jde to, člověk brečí, ale to je teda taky výborný, myslím, že kdybych měl rýmu, tak oni teďka přijdu. To pálí jak svině, tyhle. Ty kukačko, můžu se prostě smát jenom jakoby něčeho rychle napít. Ty král. Tak se zdá, že řečení poctivého nepálí v tomto případě opravdu neplatí. A nebo je mezi námi hodně nepoctivců. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Lukáš Pohl.